Čau lidi, zdravím vás u nového videa. A prostě dneska půjdeme cestou a budeme jenom tak povídat do kamery. To je, nevím proč, nejvícky videa. Ale snažíme se dostat na 2000 odběratelů. Takže klikejte odběr. Podívejte se na... točila jsem mi kolebka. Podívejte se na videa jiný, schovka a když tak tohle, co jsem vydal včera. A no tak, takže kdybyste mě chtěli podpořit, je to samozřejmě zadarmo like a odběr. A kdyby tady jezdili auta, tak se omlouvám, no. Kamohej. Jo, ještě máme vlastně náramky, které spustíme potom to, jak jsem říkal i v minulém. Jen takhle scroll TikTok. No a vlastně napište. Jo a dejte tip na výsledky, jaký si myslíte, že budou ve skupině A s Českem na mistrovství světa. Já si myslím, že Česko bude druhý se 4 bodama. Teď si myslím, že rozdrtíme tu. Myslím si, že bychom mohli teďka tu Afriku jižní, nebo co to je? Jo, ještě mám ale otázku. Komu fandíte na mistrovství světa? Já Česku, ale myslím si, že to vyhraje Portugalsko nebo Brazílie. Já nevím, komu tam fandit, protože jako Neymar a Ronaldo jsou moji oblíbení fotbalisti a jelikož je to jejich poslední mistrovství světa, tak to, ale já jsem slyšel na YouTube, nevím, jestli je to pravda, ale slyšel jsem, že Ronaldo, pokud nevyhraje tohle mistrovství světa, tak bude hrát další. Což jako za další 4 roky to úplně nevím, no. Jako tomu bude 45, 46? 45, 5. No jako mohlo by, protože Buffon ten hrál v 50 něco, ale jako mohl by. Ještě. Ty vole. Oši. Kámo, tak tohle jsem kámo, která vůbec tam nikdy ještě neviděl. A napište, jak si to myslíte po pořadě do komentářů. ChatGPT, Gemini, Hej, že borci taky někdy, když děláte nějaký, já nevím, školní list, jak kdyby my jsme dělali teďka pracování, já jsem to udělal úplně narychlo, musel jsem tam nakreslit nějaký věci a to jsem to udělal pro ségru, no, která stejně neumí číst, takže no tak prostě takhle vymyslet a samozřejmě já jsem to nevymýšlel. Co to je toto? Vymýšlela to Meta AI. Hej. Co to je toto tam? Co je za bravura? Neznám, napište do komentářů, co to je za bravura. Kámo, nevím, co to je. Podle mě to možná bude Barley. To nenávidí matiku, souhlasí se mnou. Kdo nenávidí matiku, napište do komentářů, co je napsat do komentářů, třeba nějaký emoji, dejte emoji joysticku. Jo a napište, jaká je vaše nejoblíbenější barva. Když tak, pokud bych to dotáhl, tak bych v 15 nebo v 16 už mohl streamovat, takže takový videa byste mi mohli psát rovnou na streamech, teda věci byste mohli psát rovnou na streamech. A jestli napište, jestli takový videa mám dělat klidně, budu, protože jako nic na to nepotřebuji, skoro je to hrozně málo času, takže jakože ne hrozně málo času, zabývám si tím čas, ale
Jako mě to jedno úplně. Nějaký song. Song. Napište do Spotify a uvidíte. Hej, prostě možná vydáme ten, jestli se nám to povede, tak vydáme vlog jako z úterka. Což by bylo dobrý, protože protože my budeme mít přespávačku ve škole. Takže dobrý, ne? A řeknu vám, koho znám z toho, z té třeba i z Mexika, jo? Koho znám všechno fotbalisty. Takže kapitán je, dneska potom bude nastupovat, že brankář je, nejmladší hráč je, ne, absolutně nikoho neznám z Mexika a tak. Hej, je tady barák, na který jsme hráli s Tobíkem zvonkohru. Že jo? Že jsme hráli spolu zvonkohru. Hej, jo, a i když jsem šel jednou s kameramanem, ty víš, tak jsme taky zazvonili, no, tak jako teďka asi nebudem, no. Teďka nechci. Kámo, samozřejmě to, nevím, tak. Jste byli na Backrooms filmu? Yeah. Já už jo. Yeah. A doporučuji zajít. Hej, kdo bude mít, napište, kolik vám je, kdybych vám odečetl 67. Jo, můžete, když vám je třeba 5 let, tak můžete dát minus 62, že vám je, jo? Nebo když vám je 0, nebo půl roku, tak můžete dát, že vám je minus 67. Už máte takovou tu věcičku, takový ten butter, nebo co to je? Jo, takový to máslo mačkací, Tady. nebo dumpling. Nebo takový to ten dumpling, nebo jak se to jmenuje, dumpling. Dumpling. No dumpling, nebo. No, tak já nevím. To je karate kočka. Hej, já to mám sám doma, já jsem to uvěděl z tému, kámo. Vždycky ty máš Smrdí. ten dumpling. Jo, ale jako takový malinký. Já si to nepotřebuji. Jinak co říkáte na můj nový haircut? Ne, už ho mám trochu díl. Nejlepší jsou. Ne, jako nemám ho tak dlouho, ale mám ho tak Nejhorší. týden třeba. Hej, kamo. Ty vole. Hej, někdo chtěl Bez noviny. dělci. Někdo chtěl noviny, dívejte. To vyfotíme. Vidíte to? Počkej, viděli to? Hej, počkej, já to vyfotím. Hoši takhle. Jo, jsou tam. Bezděláci. Bezděláci. Asi tam někdo spí. Kámo, ale proč by reálně bezděláci vyhazovali letáky, si aspoň můžou číst? Teda si umí číst. Elko do chatu pro bezděláky. To je jedno. Jinak bychom už mohli natočit třetí díl schovky, už tam máme myslím 10 lajků. Tohle je premium Coca-Cola.
Já autograf. Prostě takový kartičky. My půjdeme tam tou stranou, ne? Radši. Tak přejdeme. Hej, tak to by, podívej se na to, na schovku 2 na YouTube, jestli tam je 10 lajků už. Mně to tam nejde. No tak už jich asi bude 10. Tak podívej. Jsem teďka zakopl. Zrovna tady bylo autoškola. La Masia. Jo. Ona se tam propadla, tak se důka, já udělám takový. Takže tohle je pro dnešní video všechno. Zatím čau.